Policie, probuďte se. Vypadá to, že vám někdo vytáhl něco z té brašničky. Nechybí vám něco? Co jste v té brašničce měl? Poslyšte, máte všechno v té brašničce? Jo. Ne, nemáte, podívejte se tam. Podívejte se, tady vás někdo vám šahal do toho, podívejte se, tam máte všechno. Čekáte na rozjezd? Teďka pojedu, ne? Za chvilku, no, ale vy tady s náma budete muset setrvat ještě chvilku asi díl, jo? Pojďte se mnou, tady jsem. Tak, tady si když tak stoupněte do toho vchodu. Výborně, tak. A tady chvilku počkáme, jo? Už víte, proč jsme tady stáli, že? Já jsem už nebral, jsem byl tam. No, ale víte o tom, že?